Nyní se podíváme na listy, kde si můžete provést dodatečné výpočty, které vám mohou pomoci při sestavování finančního plánu. Začneme zde s pořícími účty. Pokud sem zadáte měsíční vklad, například 1500 Kč, můžete zde počítat i s jednorázovými vklady a rovněž změnit zhodnocení jak u spořícího účtu, tak u běžného účtu. Tak v prvním sloupci uvidíte, kolik by klient měl naspořeno v jednotlivých letech na spořícím účtu, kolik by měl peněz, pokud by se odkládal pouze doma pod tzv. Polštář, tudíž by se nějak nezhodnocovaly ani nějak neznehodnocovaly, a kolik by měl, když by využíval bankovní účet, jehož parametry jste zadali zde. V posledních dvou sloupcích vidíte rozdíl oproti tomu, když by si klient odkládal na spořící účet nebo doma pod polštář, anebo na spořící účet a běžný účet. Například zde v 5. roce vidíme, že na spořícím účtu měl 153 000, na běžném účtu jenom 131. Rozdíl tudíž dělá 22 500 korun pro klienta, který ke svým úsporám zvolil spíše spořící účet než klasický bankovní účet.